Dobrý večer. Já se zahraju na Anatola a nevíš, na to půjdu z dola. Tak se můžete nějak posunout. Třeba víc k těm stolům, ať se na to koukáte hezky všichni spolu. Znáte Sigmunda Freuda? Jo. Je tady někdo, kdo ho nezná? Já. Dobře. Tak Sigmund Freud prostě a stroze rozdělil lidský život na určité fáze. A první z nich je fáze orální. Tak ať se sehnou. Sehněte se! Fáze první orální. Pláču. Čurám, blinkám, s ohledem k blinkám se medím ze sráčů, ale s ním, s prsem mateřským, ach ano, to je krása, mé libido jen jásá. A že mě odmítají? Lásku přede mnou tají, či snad vůbec nemají mě rádi? Jsou to smradi. A všichni lidé takový jistě budou. Ze zlosti rodičů budu mít úzkosti a jejich represe mi způsobí deprese. Ale že sád mám rád, je prvotřídní poznatek. A proto cigára a lahve nahradí mi prsmatek a budou můj nový jahve. Když neměla mě ráda ona, on bude mít vždy. Fáze druhá, anální. Kakám sem, čurám tam, kálím, kam se podívám, kamže bych měl kakat? Tam? To je divné, z toho budu plakat. Že můžu něco ovládat jinak než brekem? Že se můžu prát s tím tlakem? Dobrá. Zatím je zadržen, teď pustím hoven. Hovenko je na světě. Rodičovstvo se v piruetě raduje a ta hromádka je jen moje. Moje, ano, moje. Při zadržování. Při kakání. Dochází k zadržování. A u toho vzniká ve mně obliba v této činnosti. Nemám přitom sytosti. To je teď cíl mého libida. Fáze třetí. Falická. Co je to za zvláštní převis? Říkají, že penis. A ono je příjemné dotýkat se tajemné kůže, jak bych si ho jen přelíst. Pokud mě zrak nemá mít, tohle dítě ho nemá. Jakou příčinou může o něj člověk přijít? Mimo to, stíhá mě tíha stího mamu. Někdo mi souloží mámu. Stíhá mě tíha srovnávání. Zdali můj otec lepší není. Jen ho zabít konkurenta. Máma pro mě na konkurenta předví se mi zprosuchantal, budu o ní bojovat. To bych se ale nesměl bát, že mi chce táta uřezat dík boji mému o mámu pindík. Ach, ten strach, že v praxe penis obrátí, že mi jej otec ukrátí a nikdy nevrátí. Tíseň, tíseň, jak submisivní plíseň roste ve mně před tou autoritou. Ve fázi latentní nic zvláštní není. Sexualita skrytá, kde si v hloubi lítá, a připravuje podloubí pro to, co přijde. Fáze genitální. Sex musí být geniální. Libido je plně aktivní, rád bych konal akty v ní. Chci spolu se svou milenkou koutkov lásky, u stolu i na stole, uvnitř i vně postele. Mě baví dovnitř se dobývat, rád bych si na to sáh, panictví spláh. Musí to být dívka přece, co schladí mou žízeň ve své řece. Teď už vím, co se svým libidem. Baby?